Obsahem osmé lekce budou každodenní aktivity a práce s nimi v první a třetí osobě. Tentokrát bude opakování kratší, abychom měli dostatek času na procvičení aktivit. V této lekci doporučujeme opět používat vlaštovku 3, ve které jsou krásné obrázky, které dobře znázorňují jednotlivé aktivity. Jak funguje vysvětlení významu? Můžu samozřejmě zahrát pantomimou nějakou aktivitu a sloveso zapsat, ale protože budu používat vlaštovku 3, je dobré u vlaštovky 3 i začít. Vezmu jeden konkrétní obrázek, ukážu a řeknu. Já stávám. Potom, až mám vysvětleno několik sloves, které potřebuji, předám jednotlivé kartičky dětem a pracuji stejným způsobem. Já vstávám. Já vstávám. Do toho ale zapojím otázku: Co děláš? A to napíšu na tabuli. Co děláš? A dítě odpovídá: Co děláš? Já vstávám. Případně samostatně vstávám. A takhle postupujeme v té třídě. Nevadí, když těch sloves je méně než dětí. Můžeme ty obrázky mít nakopírované víckrát a děti si procvičí ty formy, které už slyšeli od svého spolužáka. Po procvičení vše zapíšeme do sešitu a můžeme se vrhnout na procvičování třetí osoby. Opět můžu obrázky rozdat dětem, tak, aby ostatní děti neviděli. Úkolem teď je předvést aktivitu, která je na obrázku nakreslená a ostatní děti hádají, co on předvádí, co dělá. Co dělá? Vstává. A to je zároveň napsáno dále na tabuli. První a třetí osoba. Jakmile máme procvičenou a zapsanou první a třetí osobu, můžeme to spojit opět s čísly. A můžeme se ptát, v kolik hodin vstáváš, v kolik hodin jdeš do školy. A dítě odpovídá, to, co už má nacvičené, jdu v, vstávám v a doplní čas.